Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 14. dílu ze S.T.A.L.K.E.R. Call of Pripyat. Naposled jsme získali tuto zbraň, Gaussovku, a ještě jsme dostali za úkol tuto bublinu, kterou už jednu máme, ale ona se bude hodit další. Každopádně máme ten kompas, který potřebujeme, nebo nepotřebujeme, ale já ho chci. A na to potřebuji právě ještě tu bublinu a na to potřebujeme právě vylepšit náš oblek. A ještě ke všemu bych nejradši vylepšil ten exoskelet. To znamená, že dneska se půjdeme podívat. Mělo by to být tady. Obchodní dům, tak tam by měl být jeden. Vylepšovací kit a potom by to tady škola anebo servisní středisko. Teď se nejsem jistý, jestli škola nebo to středisko. Myslím, že škola. Ale spíš to středisko dává větší smysl. Takže my nejdřív odevzdáme tady úkol. Odevzdáme mu tu Gaussovku. Možná si ji budeme moc nechat, uvidíme. Každopádně, pane, kde jste? Pane, mám tady pro vás kšefta. A jsem dostal dveřma. Jsem to obešel, ale ty máš tuhle bouchačku, tu jsme měli taky. Jak pokročila operace? Celá jednotka je mrtvá a ty šmejdi z monolitu obětovali svoje chlapy, aby nás nahnali do kouta. Nebo do pasti. Zmrdí. Jak se o tom našem plánu mohli rozvědět? Takže jsem přišel jak od Tarasova, tak i o jeho jednotku. To je senzační, skutečně. Jaký jsou výsledky operace? Zbraň mám u sebe, ale je taky jeden problém. Je tady jeden problém. Je poškozená. Takže jinýma slovama máme zbraně, ale pořád nevíme, jestli má s těma havarejma nějakou souvislost? Poslouchejte, majore. Pořád máme známosti mezi stalkrama. Jo, máte známosti mezi stalkrama, je to tak? Neznáte někoho, kdo by se v těchto věcech vyznal? Někoho, kdo to umí s elektronikou? Že byste s ním prohodil pár slov a zkusil se tomu krámu podívat do střev? No, mohl bych se o to pokusit. Dobře, mimochodem možná by vás mohlo zajímat, že k nám z Jupiteru přišel další stalker. Pokud budete chtít, můžete s ním promluvit. Už budu muset jít. Promluvíme, ale potom. Разведгруппа vyšla na svět. Sakra, to bude asi jedna z mých průzkumných jednotek. Ne, co to kurva je? Nedělej to, do prdele, přestaň s tím. Pro boha, někdo ho dostal. Ne! Grupa, příjem. Jednotko, ta sakra, odpovězte, co se stalo? Major, nada najít rozvědgrupu. Potřebuje najít průzkumnou jednotku, majore. Zjistěte, co se vlastně stalo a hlavně na sebe sakra dejte pozor. A cokoliv objevíte, okamžitě mi nahlásíte. Ztracená jednotka, no super, takže máme další kšeft. Ztracená jednotka a ona je přímo tady. Tak to je fajn, tak to mám při cestě. Máte kliku, že jdu zrovna kolem. Tak, unesu toho hodně, můžu sprintovat, to je fajn, můžu unést svoje AKčko, to je taky fajn. Takže jdeme tudy. Přežili jsme jeden blowout mimochodem minulé, ještě bych chtěl přežít další dva. Aspoň. Tak, teďkom fakt bacha na sebe, protože Bůh ví, co kde tady bude. Já jenom udělám jednu věcičku, sundat optiku a dám si tam tudle. Nemusíme mít tu noční. Tak, já to vezmu asi tady přes barák. Pokud to půjde. Čoklové. Sajvando. Zasneme si, jdu trošku do patra. Slyším čokly, ale nevidím čokly. A i pode mnou žádný nejsou. Ale dobře, já jdu trošku vejš. Bych měl kapánek rozhled. Tak rozhled je prej k ničemu, jsem slyšel. Možná ještě patrovejš. Ne, tak na to kašlem a jdem tam prostě, no. Beru broku. A jdeme na to. Jdem to tam vykosit, to budou čokliska jenom, no. Oni jsou v dálce, takže snad... Jo, jsou tamhle v dálce, přesně jak jsem si myslel. Čau chlapi, jak je... Tenhle armor nemám. Я нашел группу. Jednotka objevena. Všichni jsou mrtví. Našel jsem očividný stopy po střelbě, ale ať už to udělal kdokoliv, tak tady žádnou jinou stopu nenechal. To byly určitě ty skurvený fanatici, musíme se s nimi vypořádat. Ti průzkumníci zjistili, že v knihkupecký kousek odsud se usadila jedna skupina monolitu. Dobře, majore, pošlu za váma ještě další chlapy. Budu na vás čekat před budovou. Kovalský končí. Než něco podnikač, můžeš si doplnit zásobu tohodle a tohodle. Jo, to je možný, ale já jdu tamhle, protože tam já chci. Jo, a na tenhle úkol půjdeme až později. Já teďkon si chci. Za prvý, chci přežít ty čokly, protože to nebude taková sranda. A chci do té budovy. Takže chlapci, ať už po mně budete chtít cokoliv, chtějte to rychle. Tyhle broky jsou... Dobře, ještě 4. No tak, šmejde. Oni nemají takový rozstyl, tyhle náboje. A tyhle už jo. Nekulhej mi tady, chlapče. Nevidím. Tak, to by byl konečně jeden. Hra byla uložena, setkání. Já nechci setkání, oni jsou tamhle chlapi. Tam já nechci zatím. Já chci sem. Takže pánové. Pánové čtyřnozí. Ty lado, těch je. Tak pojďte chlapci. Dobře, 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 to bolí. Co, ještě někdo? Tenhle půjde. Ob vás. No, oni půjdou, oni nejsou tak hrozný. Ty vado, a tohle vypadá hrozivě. No, to přežiju, dobrý. Mám dobrý obrany. Tak skáče bastard jeden. Lehni. Tak, to by bylo snad. Tak, a teď tu budovu prolíst. No, teoreticky nemusím najít oboje ty... a jsou totiž dvoje kalibrační nástroje. Jo. Mně by teoreticky stačilo jenom jedny. Ale já chci oboje. Ty zvuky tady, to je něco. Tak, a kudy já... Mimo to, že tady slyším anomálii plamenou, která bude v té budově nebo na ní. Tak moment, tady někde by měly být, tak počkej, to už si musí válet tady ty kalibrační. Do tvé osobní bedny ve skladu skupily medikamenty a v Janovi mám munici. Dobře. Takže moment, by tady šlo něco otevřít? By mohlo jít, ale nejsem si jistý, protože tady ta je většina zasypaná, takže ty asi nepůjdou. Já chci kalibrační nástroje. A ty budou tady. Jo, a ta anomálie bude tady. Co? Myšičky? Ty mají takový zvuky občas, jako by mluvili. Jo, a taky trošku řvou. Tak, 2 jednou ranou. Hajzlik. Prázdnej. Určitě. Takže se koukneme ještě sem. A zase 2 jednou ranou. Myšičky vařily kašičku. Nic. Tak, tady to můžeme akorát prolít zpátky, to je fajn. Tam ty uhořely, co? Nebo ne? Kde pak jste mršky? Nikam nepůjdeš, ale teď jsem musel použít obě rány. Tak, tady v podzemí to bude, co? Ano, tady máme přesně tu kalibrační sadu. Že jo. Kalibrační sada, 1,5 kg. Tady je možnost jít ještě rozklepat, tak se tam podíváme, když už jsme tady. A sakra, jsem malem zemřel. A tohle je nemilý. Je tu nějaký artefakt aspoň? Je tu artefakt. Má to cenu? Když spadnu dolů, tak asi ne, ale... Pojď sem, co to je? Bublina? No jo, tak kvůli ní to má cenu. A jdeme pryč. A bezva. Takže fajn, i kvůli tomu artefaktu to mělo cenu. Tak, výborně. To máme jednu kalibrační sadu. Teďkon bych to udělal asi tak, že se vrátíme na základnu. Takže tudy. Jdu správně. Jo, já jsem byl tady a vylez jsem tady. U lahuhatkářství? Asi jo. Dobře, takže to jo. Takže asi tak. Jo, jsem se trošku udejchal. Teďkon teda půjdeme zpátky do Janova. Tam zkusíme opravit zapraví tu zbraň. Můj tam necháme, on tam chvilku bude mít. Chvilku se s tím bude hrát. A potom se vrátíme... Tak, vyzvedneme si tam náš oblek. Náš dokonalej oblek. Plus se ještě podívám k vědcům, jestli tam náhodou nemají pilulky na přežití blowoutů. Abych měl do zásoby rovnou všechny tři. Respektive už jen dvě. Protože jednu jsem použil. Takže chlape. Peníze mám, nějakých 50 litrů, to je fajn. Takže zpátky do Jupiteru. Jsi připravený? Jo. Ani si neřekl, kolik za to chce. Buď to je zběžná taxa, ten litr, anebo si řekne víc. Uvidíme. Každopádně. 100 typů v přežití v zóně. Typ 80. Na některé zbraně jde přimontovat regulovatelná optika nebo kulimátor. Ve vzácných případech je dokonce možné si koupit optiku se zabudovaným noktovizorem, díky které pak není problém vyrazit na lov i v noci. Jo, tak ten máme. Počkej, on mě dotáhl jenom k Jupiteru. Sakra. Já budu muset dojít asi zpátky do Janova sám. Ne, dobrý je to. Takže. Jsme... v Jupiteru. Čau, chlape. Ty varo, oni už tady mají taky exoskelety. Tak, chlape, co pak máš? Obchodovat, co pak máme? Nic zajímavého, koukám. Můžu ti prodat artefakty, no. Radiace -2, anebo -4. -2 a tenhle jeden ti dám taky. Prodat. Prachy by byly, ani jsem si nevšiml, asi jsme neutratili nic. USPčko, to si nechávám. Dobře. Takže... Teďkon to trošku prochangeujeme. Tak, náš exoskelet. Tohle, radiaci jsem měl asi vzít dřív, tohle nechci, a tohleto, no to se zatím nebude hodit, počkej, vybít, to zatím dáme sem, tohle brnko dáme sem, tak teď uneseme 102 kg a mám nějakých 80, Tak, mám ty kalibrační. Tak mu je tady předáme a necháme si rovnou seřídit náš oblek novej. Když jsem se dostal do podzemí, výtah přestal fungovat. No nediv se, to byl poslední kousek energie z rezerv. To bylo štěstí, že nevypověděl službu v polovině cesty. Nevedou od tamta žádný únikový východy. Našel jsem tu sadu nástrojů. A jakou přesně? Kalibrační. Dej to sem? Kde se ti to povedlo najít, člověče? No, kde si myslíš? Ještě jsme dostali 1500. Takže vylepšení. Oprav mi toto. Počkej, opravíš i toto? Vnitřní mechanismus, jasně, to nezná ještě. Takže tady potřebujeme jednu věcičku. Technik toto vylepšení nedělá. To není ale dobrý. Počkej, počet slotů 2. Tržní rány, neprůstřelnost. Tak, tržní rány už tam nějak, teda neprůstřelnost už tam nějakou mám, tu mám docela hodně, tak to je zbytečný, takže tržní rány dáme, teda neprůstřelnost takhle, tu mám docela hodně, tam je hodně, takže tak. Brokovnice. Přesnost nebo kadence? Kadence. Spolehlivost, zpětný ráz. Asi spolehlivost. Tak, AKčka, kadence, zpětný ráz, tu mám spíš na to. Plochost křivky, přesnost, ovládání, plochost křivky. Kadence, ovládání asi. Tak, tu máme vylepšenou, ještě USPčko. Takže tady dáme prostě jenom, počkej, automatiku nechci. Takže takhle, akorát tohle mě zklamalo, no, že tam nemůžu dát ten posilovač motorů. Tak jo, to nevadí. Skočíme si ještě. Získá nové ocenění technologický pokrok. Nasadit na AKčko, nasadit na AKčko, nasadit ne. Nasadit na USBčko. Tak a teďkon koukneme se na statistiku. Máme tady. Ašot má nyní nástroje, které jsou snem každého technika v zóně. Díky tomu se mu rozrostla i nabídka úprav. Ašot teď umí upravit taktickou helmu přidáním infračerveného skeneru, který ti umožní vidět lidi v blízkém okolí. To je fajn, ale neumí vylepšit tohleto. Jo, takže ať si trhne. Takže já seru. Jako už si to nechám na sobě, jo, risku. Vím, že nemůžu běhat. Ale zajdeme si za vydátorama. No, zdravstvuj. Dneska si prostě holt nezaběháme. Tak, a já tady mám vlastně vylepšenou tu nosnost, takže když si tam dám ještě tohle a tohle, takže máme posílený ještě další radiace 4, 4 minus a tady máme 3 plus, ale takže máme ještě -1 radiaci a máme tady ten artefakt kompas, který má popálněný chemický telekineze, výdrž, tak to je zvýšený. Ta výdrž je super, teda když ji nemůžu používat, když v podstatě nemůžu běhat, ale to nevadí. Tak, nabijem brokádu, nabijem USPO. Všimli jste si, že to USPčko vytahuje jako v CS-ku? A kde je teda? A kde je teď konec zrovna? To nevadí. Jako tím točením jsem myslel. Tak, jdeme si... Šéfe, buď to tady budeš umět ty to opravit. Nebo ne opravit, ale vylepšit. A nebo až pašák z Antonu. Ne, tento to vylepšení nedělá, tento nedělá. To není dobrý, pane, víte o tom? A co vy? Umíte to opravit? Neumíte. Specializuj se na vylepšení? Počkej, já jsem se nezeptal na tu pušku, ale nemám koho. Já nemám koho, teď jsem se, ani jsem neměl možnost tam, jakoby, z Antonu, teda v Janově zeptat. Moment, počkej, obchodovat chci, že jo? Máš ty jo, má ty pilule, bezva. A má tady i ten, jasně, ten dobrý. Koupit za 600, to je levný. Da, já slušaju. No jo, ty jsi slyšel. Takže teď se jdeme podívat asi zpátky. Počkej, tudy ne. Teď se půjdeme podívat zpátky do Pripyatě. A tam... Počkej, co tady? Já už mám aspoň přepnutý to AKčko. Tak, co se tady děje? Podle skeneru nejsou artefakti. Kdyby se to nesekalo, bylo bych taky rád. Tak, taky nejsou. Taky nejsou. A tam je koblížek. Koblížek nevím, co teď dělá, ale... Necháme to být. Tohle si myslím, že je dobrý. Tohle bohužel nevím. Já se ještě zkusím poptat, ale on to tady neopravoval. Tak musíme do Zantonu. Jasně, půjdeme do Zantonu. On jestli to... on stejně, pokud vím, že pokud to on bude opravovat, tak tuším, že on si to bude chtít chvíli nechat. A teď nevím kdo, jestli tady nebo v Zantonu. Ale tady by mě už asi kontaktoval nebo něco takového. Gauss Gun, taky zkusíme mít v ruce. On ji stejně za chvilku to schová, ale to nevadí. Nebo jsem ji choval teď sám. Ale... Pánové... Zdravstvuj, Stalker. Zdravstvuj, zdravstvuj. Chci se vás zeptat tady na pár otázek. Hele, víš, co to mám v ruce? No jasně, víš, ale nevíš. Takže nevíš. Tohle mě štve, já můžu dát tu výdrž, ale to mi nic neudělá. Automatiku nechci, jsem říkal. Dobře, takže jdeme kouknout do Zantonu. On buď to bude, buď jo, nebo ne, je to půdová záležitost. Buď to půjde, nebo to nepůjde. Na Skadovsk, jdem na to. Bude to chvíličku trvatí. Nevadí, nevadí. Nějak to zkousnem. Pak se vrátíme, jak jsem říkal, do Pripyati. Tam seženeme ty druhý kalibrační, který se vrátíme zase do Zantonu. A věřím, že už ten z toho Zantonu za 2 flašky to bude dát. Moc dát. Snad jo. Tohle jsme četli, rada číslo 80. Já jsem čekal, že tu bude aspoň jiná. Tak jsme tu. A jasně, schovám to. Neboj se, schováno. Tak, když už jsme tady, tak se čekneme do naší bedínky. Co máš ty? Nějaký artefakty máš? Co dělá tam koblížek? Zdraví. Štěstí, zdraví. Tady nic. Ano, najdeš artefakty, tak je přines ke mně, já je vykoupím. Tak, tohle beru. Hele, pane. Mám na tebe dotaz. Našel jsem nějakou... tento jo. No tak co, nestyď se. Našel jsem nějakou podivnou zbraň. Jak podivnou? Ukáž, lepší bude, když se na to podívám. Tady, viděl jsi to už někde? Čeho? Ty vole! 2,60. Ne, to nemůže být pravda. Nemůže být. Ožrala. To se děláš? Usnul? Ty vole, on usnul, ten blbeček. Čo ty, a? Co? Nech mě spát. Jde pospát, a? Buď člověkem. Máme úkol. Zdá se, že o téhle zbraní Kardan ví. Hned jakmile se probudí, bych měl... Jasně, tak se ho zeptáme, ale... Momentíček, jo? Dobře, takže on voní ví, to víme. Já jí dám zatím... No tak... Já ji nemůžu pustit z bedny? To je super teda jako. No tak ono stejně nemůžeme běhat. Takže... Sem se vrátíme. Jsem si to ověřil, že... Já vím, no. Jdem do Pipjati. Takže jsem si ověřil, že on to zná. On zná tuto zbraň, tudíž on bude schopený opravit. Jenže ten ožral zase usnul. To znamená, že my musíme počkat. A to čekání využiju tak, že si půjdu pro ty druhý kalibrační nástroje. I když je pravda, že kdybych mu dal rovnou ty první... No nic, tak jsem se nemusel vracet takhle pozdě a možná by on udělal i to vylepšení. Jenže teď se ani nepodívám, protože ten jantar prostě a jednoduše chrápe. Dobře, noční vidění nepotřebuji, potřebuji jít na sever, až sem do školky. Buď člověkem. majore. Tak, trošku sebevražedná mise možná. Tady si přehodíme salám, toho mám víc. Tak, sundáme si optiku, nandáme si optiku pro noční. Plus, kolik to unesu. Uvidíme, kolik má to brnko, který jsem tady zahodil. I když to jsem zahodil tady, že jo. Nemocnice. Ale ta školka je kousek, kouknem do té nemocnice nebo ne? Zatím ne asi. To můžu prodat později, až budu běhat. Jo, procházka po noční Pripyati, něco úžasného, co? No, granátomet nemám nabitej. Jo, totiž nemám granáty, to je taky tam můj... Dobře, to by odpovídalo. Takže tamhle ta budova by měla být školka, nebo tamhle ta? S tím artefaktem na střeše. Něco mě vidí. Tam je nahoře na střeše něco svítí. Já nevím, co to je. Tak, slyším tady artefakty, slyším tady anomálie. Slyším tady střelbu. To je zajímavé. Dobrá, takže toto je školka. Nebo škola. Takže podíváme do školy. Takhle při měsíčku, co? Dobře, ale ne tudy. Počkej, co tam je to za budovu? To je něco jiného. Není označená na mapě. Takže jdeme do školy a možná je to až v tom depu. Když ve škole by taky mohli mít teoreticky kalibrační nástroje, že jo? V dílnách. Salám, beru. Tady se dá akorát ven. Tady mě nic nerají, co je venku. Takže tady prolezeme školu. Nic nevidím. Jestli toto bude, tak to bude ve vyšších patrech. Teď si nepamatuju přesně, jestli to byla ta škola. Já to prolezu nejdřív úplně všechno ve spod. I když předpokládám, že takhle na kraji u dveří by to určitě neleželo. Tak. Jako super zvuky, fakt se snaží nahnat hrůzu. Ale pro někoho, kdo má v pazouře bouchačku, by to nemělo být tak hrozný. Ne, tohle vypadá jak nějaká výdejná, nic moc. Prozkoumáme všecko, ale tu tady nejsou. Teď to je akorát rozbitý. To vypadá jako nějaký papíry, ale nedají se sebrat. Dobře, takže jdeme do patra. Jak to tady hučí. Je tu anomálie, jasně, nahoře jsou anomálie a je tam i artefakt. Takže když už tady nic nebude, nebo když už tady ty kalibrační nástroje nebudou, tak se aspoň podíváme, jestli tu náhodou není nějaký ten pěkný artefakt, no. Což tam je, teda to už se mi potvrdilo. Tady je prázdnota. Ve sklepě nic. Takže jdeme do patra. Co pak pěknýho bude v patře? Zatím nic extra. Musíme prošmedit každou místnost. Safe? Hele, skryš objevena, co jsme to sebrali. A tyhle náboje, ty jsou k ničemu. Aktuálně teda. Skříň, za ní nic. A to ani jsme o té skříši nevěděli v podstatě, jako my neměli jsme ji na mapě. Ale to nevadí, i tak se to dá někdy najít. Nebojte, to byla jenom židle. Papíry. Lavice, takovýhle jsme měli na střední. Ale teda měli jsme jinou tu, no měli jsme tam jako dole šuplik. Nebo on byl drátěnej teda, ale... Nebo deska tam byla, ta je jedno. Tak, tady by měly být někde schody dolů zase, tamhle ne. Ne, tady, jasně. Tak, tohle je něco jako kinosál, nebo spíš... No, kinosál asi ne, ale je to prostě... Je to sál. Slyšel jsem tady něco zemřít. Tam to je velice zajímavé. Velice zajímavý úkaz, velice zajímavá anomálie. Vypadá ta kulový blesk, akorát pomalejší. Bol hodně. A konzervy. Já nevím, co to bylo toto, ale každopádně na této straně nic není. A vypadá to, že to tady v té škole vážně nebude. Ty kalibrační nástroje. I když ještě jsme neprošli to levý křídlo, z tohohle pohledu levý, ale vlastně vchod je tady na pravý straně, takže jsme neprošli, když bychom koukali takhle, tak jsme neprošli pravý křídlo, takže do toho jdeme teďkon. A ještě můžeme do popatrovejš, koukám vlastně. A to už budeme na střechu. Tak, tady už jsou lidi někde. Takže takticky jsem zasnul. Oni budou tamhle. Což je kulturní středisko. Já potřebuji když tak na sever. Takže jo, takže tady nic. Tady to projdeme tady rovně. Že jo. Jo, tady jsme koukali spodem. Jo, ty anomálie jsou nade mnou. Dobře, takže tady nic, takže jdeme ještě o to patro vejš. Asi nechám detektor. Počkej. Jen tak pro sichrovku. Můžeme ještě o patro vejš. Tady máme ty krásné anomálie. Jenže tady já neprojdu, to znamená, že budu muset opatrovejš ještě. Tady to nikam nevede, tady to už je uzavřené, jasně, tady už je střecha a je to uzavřený, počkej, co je tady? To je taky zavřený, jasně. Jo, a tady to neprolezem. Dobře, takže ty anomálie hold budu muset projít nějakým způsobem. A na to doufám, že bude stačit moje zbroj. Takže tady to saveneme. A hold, co se dá dělat, no? Šup do ní. Za prvý artefakt, který si rád vezmu. Doufám, že to je to, co si myslím. Zlatá rybka. Takže sorry. Počkej. Dává to hodně, ale ne tolik. Že bychom unesli. A potřebujeme takové váhy. Teď já mám to. Taky když tak dobře prodáme, to se dá. Dobře, tak to znamená, že tady je super artefakt, ale... Ty kalibrační nástroje nikoliv. To znamená... Už říkám po několikátý, ale nevadí, doufám. Takže já jdu teď dál na sever. Tak, dnešní epizodu jsem chtěl čistě vlastně jenom pro tuhle tu štaci, pro ty kalibrační nástroje, protože prostě tak. Je to taky prostě jeden z vedlejších úkolů, takže to berte jako, že dělám prostě vedlejší úkoly. Tak, tamhle to je pěkné, ale tam já nejdu. Takže počkej, tady, tohle by mělo být ono. Tady ta budova. S tím, že by tu neměl být žádný odpor. Doufám. A pokud jo, tak jenom nějaký potvory. Ne lidi. Jinak tady nahoře. Přístaviště. Kino. Tak tady u toho kina. Tam byl jeden ten bod, nějaký to shromaždiště. Dobře. Takže tudy tam prej nemůžu. Slyším Geigerův detektor, jak už tady řádí. Kdo tam není, je to dobrý. Radiace tam mi zrovna dvakrát nevadí. Získáno nové ocenění. Zkušený stalker. Jo, fakt. Co to má být? Během výpravy do středu zóny si navštívil každý její kout. S anomálními polemi nemáš sebe menší problém. Jo, takhle. Tvoje zkušenosti ti umožní nacházet více vzácné artefakty. To je hezký. Takže už jsme byli všude na mapě, kde jsou nějaké anomálie. Takže tady není třeba žádná, tady třeba taky není žádná v tom případě. To je fajn. Tak, náš oblek by nám měl hodně pomoct. Tady asi nic nebude. Tak, tady mě de facto nějaká radiace vůbec neštve. Tady ty prkná si pryč nepůjdou. Jo, a dobře, takže jsem si to splet a bude to tady, no. Přesně tady mě... Ty varo, nechcípni. Jo, fajn. Kontrolovat životy, typako. Kontrolovat životy, doufám, že jsem to měl savenutý někde blízko. Protivníci mohou a taky budou v případě nouze házet granáty. V takovém případě nezbývá nic jiného, než začít utíkat co nejdál a modlit se, ať tě nezasáhne střepina. No to je fajn. Tak počkej, to ocenění jsme teda získali, že jo? Jo, bezva. Sejvanda, tohle je 6. Aha. Bacha na životy. Jo, bezva. Tak. Tady jsem prošel do části, kam jsem vůbec nemusel, ale... Blbý je, že to neproběhnu. Takhle bych mohl projít, ještě že mám tento detektor. Sejvando. Někam se schovat rychle. Tak, Sivandora, lékařka použita. Co pak to je, co pak to je? Tak, projít sem, bezva. Tak, podíváme se, co jsme to sebrali. Skořápka. Tento artefakt byl dřív považován za odpad bez užitečných vlastností. Vědci však nedávno zjistili, že pokud je artefakt udržován v kontaktu s lidským tělem, výborně stimuluje nervový systém a regeneruje únavu a vyzařuje radioaktivitu. Takže výdrž plus 4, takže fajn, ten jako nechci. Tak a tady... Za prvý tu jsou granáti, což se mi jako hodně líbí. A v té bedně nic není, protože se nedá rozbít. Nabijeme si granáta. Jen tak pro všechny případy, ne, že by tady byl potřeba. Sejvando, už jsme tady vyplácali hodně lékáren. Takový záchvěv, tady už nahoře by nemuselo být nic. Jsou další hajzliky. Do prčic, trpaslík. A já jsem myslel, že nebudu potřebovat granáty. Málo. Zdechni, parchant. Počkej, on mi sebral... To je přesně ono, on sebere zbraň. Dej mi to jakáčko, a ještě vám ubere... Dobře. Dobře, ty šmejde. No tak takhle ne, hele. Jsem úplně zapomněl, že tady má bejt, tyjo. Hajzle. Kde seš ty, zmetku? Už jsi mrtvej? Tak bych ti dal ještě klidně jeden. Padni. Jo, super. Spadni. Takhle vypadáš docela děsivě, když koukáš. Tam nic není. Tady jsou schody, kterými jsme nahoru nemohli, nebo mohli. Bůh ví. Bedna, tady nic nebude. Ty bude tady. Ještě by mě nepřekvapilo, kdyby tady byl klidně druhý. Tak, další kalibrační nástroje. Výborně. A, moment. Co jsme to sebrali? Ruské náboje jsou rovněž označovány jako nějaký číslo. Pochází z roku 1891. Kdyby vyvinuli pro odpalovací pušky s odsuvným válcovým závěrem Mosin... Jo, byly vyvinuty. Pro Mosin Nagan. Původně mývali kulatou špičku, ale od roku 1909 byly nahrazeny střelou s ostrou špičkou s hmotností 150 gramů. Gránů? Možná gránů, nevím, co to znamená. Tato ráže byla za druhé světové války standardní ve výzbroji ruských vojenských jednotek, oproti běžné munici stejné ráže se nedá použít v odstřelovacích puškách, ale pouze v kulometu PKM. Takže v mém to nejde. Kulomet PKM ani nemám. Ale koukám na ty pěkné věcičky, co se tady válej. RPGčko... A to je všechno? Jo. To není všechno, náboje do toho. Kurně, já to neseberu, ale takhle. Já seberu. Moment. Jo, počkej, tady za tu skříň já se musím podívat líp. Teď už tam nic není, ne? Ne, ale bude tam slušný náboje. Každopádně. Já jdu odsaď. Jdeme zpátky, jdeme do Zantonu, jdeme za tím jantarem. Tak, konečně sám... No to bylo určitě zamčení tohle, viď? A nebo jsem si toho prostě a jednoduše nevšiml. A tamhle vzadu. Někdo je. Někdo tam byl, ale já na něj kašlu, já jdu zpátky. Jak jsem říkal. Doufám, že tady bude díra v plotě nebo něco. Tamhle je ta pěkná anomálie. Tady je škola a furt říkám škola, furt chci říct školka, ale je to škola. Tak a ono nám to krásně vyjde na tu hodinku, až se vrátíme do Zantonu. Takových vlastně achievementů, co jsem za tohleto dohrání vlastně teďko, nebo dohrání, za tuhletu hru získal, to jsem ještě neměl ani. Třeba jako... Když jsem to hrál dřív, tak jsem, to už jsem několikrát říkal, že jsem Call of Pripyat dohrál, ale jak jsem to dohrál? V podstatě jsem neměl toho... Počkej, zkoukneme. Někdo na mě kouká. Koukneme se ještě sem. Dohrál jsem to a neměl jsem... Ježiši Kriste! Ty hajzle, já jsem se lék do prdele! Ty vole, já jsem se tý svině lék! Ty krávo jedna, hnusná! No svině! Ty vole, já tady chci něco říct a ty mi budeš takhle... No ne, ty sviňo. A to už jsem vyplýtal všechny... No tak aspoň, že ten poslední granát padnul na tu pořádnou mrchu. Já jsem věděl, že tady na mě něco kouká, ale nečekal jsem, že to bude takováhle svině. Už třetí dohromady. Tyjo, já mám ale kliku na takovýhle mrchy. Moment, tamhle někdo je. A nejsou zrovna hodný. Tak tam nejdu, já jsem si chtěl zkusit vyzvednout to brnění, co tam mám. Teďko možná moc neuvidíte, ale já tady radši půjdu po tmě. Teď ty bastardi, oni to... Rozeznaj. Počkej, jsem vidět. A už ne tolik. Jo, už po mně kosej totiž. Ne, dobrý, jo. Nech mě ty hňupe. Nestojí to za to. Nejdou po mně, už mě ani nevidějí, je to dobrý. Tak, kam já potřebuji? Tady doleva. A já aparát, on půjde z druhé strany, to je klidně možný. Já jdu, ale úplně pryč. Já jsem chtěl tamto brnko, co jsem tam minule nechával, že bych ho vzal a prodal, ale teďkon už ty prachy nejsou vážně tolik potřeba. Plus tady ten artefakt mi něco vynese, tyhle náboje by taky mohly něco vynést, i když puška PKM asi ani nemám. Pušku PKM nemám. Doufám, že tady přes tu noc bylo i něco vidět. Tady potřebuji jít. Tak a ještě v tom Zantonu vlastně na tom Skadovsku, na té lodi, to je pravděpodobně jediný jako frajer na vylepšování, který dokáže vylepšit ten exoskelet na tu možnost, abyste mohli běhat. Protože ten v Janově to neumí, takže předpokládám, že nějaká možnost tady musí být. Do Zantonu, prosím. Za 1000, to je v pohodě. Takže předpokládám, že ten... V zóně mezi tím došlo k blowoutu? Ne, ten jsem chtěl přežít. No nevadí, ještě si nějaký. Užiju, doufám. Musím. Protože chci vedlejšáky všechny udělat na video. A v podstatě na konci se rozhodnou, že odletím. Brokovnice je neocenitelná kamarádka do stísněných prostorů. To už jsme jednou četli určitě. Tak. Tady ta hra má v podstatě jeden konec, ale na konci se můžete rozhodnout, jestli zůstanete nebo ne. V podstatě, když zůstanete, tak si můžete dodělat všechny úkoly a prostě pokračujete jakoby, že po dohrání pokračujete. Ne, řvi mi do ucha. Tyhle ty taky. Že po dohrání můžete prostě pokračovat jakoby dál s hraním té hry. Ale já to chci udělat tak, že chci udělat všechno, co můžu a potom na konci jako odletět, no. Co za artefakty scháníš? Oko, svedluška, rybku ti nebudu prodávat. Počkej, vlastně můžu? Kolik za ní chceš normálně? 1940. Takže, počkej. Je to zlatá rybka, že jo? Jo. Takže, co scháníš? Můžu ti prodat zlatou rybku. Za 24, no tak to beru. No vlastně už jsem jí rovnou takhle prodal. Dobrý, takže Sejvando. Protože teď tady ten jantar nespí. Čus. Ježíš, tak to ani ve svých nejdivočejších snech. Ale znám o téhle hračce spoustu věcí z vyprávění. Jasně, tak možná potom. Potřebuju, jestli umíš... Jo. Jo, umí to. To je výborný. Z vyprávění. Jo. Ty vlastně asi nevíš, je to Gauss puška. Oficiálně se tomu říkalo produkt číslo 62. Tedy někdy taky A62. No to mě poser. Jeden můj kámoš kdysi pracoval přímo v vypratelské fabrice, takže něco málo od něj taky vím. Už tenkrát se o tom nikdo nezmiňoval, vlastně byl známý jenom její princip. Střelba projektilů urychlených elektromagnetickým polem. Jo, to věděli všichni, jenže pak tenhle projekt vláda pozastavila. Nemohli najít dostatečně silný zdroj energie. Jenže z téhle zbraně střílet nejde, nevíš proč? Možná je spálená nějaká cívka, nebo se něco stalo s baterkou, těžko říct, tady vidím pár rejch, od někud spadla, to je jasný. Jo, asi tak z 10 pater. A elektronika se s nárazama zrovna nekamarádí, to snad víš taky. Klidně tam mohla odejít i jiná součástka, ale to zjistím, až se do téhle krásky podívám. Jenom najít ten pitový šroubovák. Ale budu potřebovat ještě nějaký manuál nebo plány. Mám u sebe přístupovou kartu ke zkušební sekci přímo tady v Zantonu. Co bys řekl na to, kdybys to tam prošmejdil, našel nějaký ty manuály a donesl mi je? A dal bys mi tu kartu? Ne, nenechám si ji. Jasně, že ti ji dám. Ale pamatuj, ty plány potřebuju. Bez nich je to samý jako operace mozku hasákem. Jo. Takže teď nás posílá do jedné oblasti, kde jsme byli kvůli jednomu vrtulníku, ale my se pojďme podívat pod zem. Našel jsem tu výbavu. A jakou přesně? Kalibrační. Teda, mám u sebe všechny sady, díky moc, kdykoliv budeš potřeba, zastav se, s bohem. Získá nové ocenění pan technik. Tak ukáž, to jsem se chtěl podívat, jestli to něco takového bude. Počkej, co tohle? Badatel, to už víme. Kardan má konečně všechny svoje nástroje k vylepšování, díky nimž může provádět i dříve nepřístupné modifikace. Kardan teď umí upravovat výbavu tak, jak se ti ani nesnilo. Díky tomu budeš například schopen běhat v exoskeletonu, to je přesně to, co jsem chtěl. Takže hele, vylepšení a koukej makat. Posilovače servomotoru, cena 3,5, to nevadí, ale ten výsledek, sprintování v exoskeletonu, jo, to bylo přesně to, co jsem chtěl. Hele, frajere, a můžeš ještě něco? Asi už ne, že jo, protože vzhledem k tomu, že tohle mám všechno vylepšené, a tohle můžeš opravit, když už. Tohle můžeš taky opravit teda za 2,5, ty vado. Jo, tohle teda opravit neumíš, ale jde na to optika, což na tom je, ale proč tady je svítí šedivě, to nevím. Každopádně, super, a on nás poslal totiž tady nahoru. Nahoru? Ne, tak dolů. Tak sem, jo, tady byl totiž spadlý vrtulník a my tady v železném lese se půjdeme podívat na hledání nějakých dokumentů. Ale to až příště. Počkej, hele, frajere. Čo ty topčeš? Jestli je odkladovej, net provalivej. Nemáš na... Tak vezmu si určitě granáty, ty se budou hodit. Tohle to ti můžu prodat RPGčko. Co tyhle ty náboje? Nemáš do toho zbraň? Nemáš. Ačkej, kulomet PKM, ten bych sehnal. A kde jsem sebral tohle? To je nějaký náboje do toho, no tohle si nechám, tohle si taky asi nechám. Takže prodat, koupit, zavřít s bohem. A tady bych měl mít zase nějaký ty léky, že jo? Něco málo. Bezva. Tak, co tady dole? Počkej. S tebou ty máš jenom artefakty, že jo? To mě nezajímá. Tak, kulomet PKM, tyjo, co to je kerej? Počkej, to bude ten velký, ten těžký, že jo? Asi jo. No, privět. Chtěl bych si objednat vestu neprůstřelnou odstřelovací zbraň na blízko. Máš to, rozmyslel si to. Čekej. Zkusíme odstřelovačku. Můžu ti prodat za 20 000, ale 4 000 potřebuju hned teď jako zálohu. Nevím, jestli potřebuju snajpera. Asi ne. A ten, počkej, ten taky prodám ty náboje, protože to jsou do toho těžkého určitě. A já stejně nebudu používat žádný kulomet PKM. Prodat. Co ten artefakt? Ty ho chceš za 11 000, jo? Počkej, a ty dole. Tak, to budeme zase po dlouhé době končit tady na Skarovsku. Obchodovat. Kolik mi dnes dáš ty? 12, až 13 dokonce, takže to beru. Takže si ho vem. Zavřít s bohem. No a já myslím, že dneska máme finito, že co jsem chtěl, tak to jsme udělali. Jo, získali jsme artefakt. No, v podstatě jo, získali jsme artefakt zlatá rybka, plus jsme si vylepšili náš exoskelet, že můžeme nosit 4 artefakty a ještě k tomu můžeme běhat, což je super cool. A pohnuli jsme trošku s Gaussovkou, máme nový léky na přežití blowoutu, takže příště ho zkusíme ještě jednou přežít. Pak nás to bude čekat. Počkej, co to je, proč tady mám tyhle ty zbytečný náboje, který mi akorát zabírají místo? Teď jsem si toho všimnul. Tohle a tohle, to je zbytečnost. Tak, tohle stačí prodat. Jestli nemáš něco jiného, nemáš, proč bys měl? Takže tak. Takže ode mě to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Sice jsme jenom scháněli Vercajk, ale aspoň už i vy sami víte, kde je. A jo, tohle je ode mě vše. Já vám díky za zhlídnutí. Doufám, že se tento díl líbil. Čus bus a čágo bágo příštích videí.